milí televízne poslucháči, v politike u Igora. Potom na TikToku bude Rejsovci. Rejsovci budú o 9:00 na TikToku a teraz bude vlastne rozhovor pri stoli s Igorem a s Puckarem. Takže príjemné počúvanie vám praje od mikrofónu TV Čáčo. A ja maličko v hľadovách. Nech sa páči. No. To nevedá, co praví pokočný. My dva áno. To už je moc rokov. Vytrejte tie kokočeny. Nie, Vládko, zapáči a klizi. Až tá cigareta. Lebo šiel mi nám do hlavy nejaký... Za chvíľu bude cigareta, za chvíľu. No. On mi šľubrúka dal do hlavy. I policajti mi povedal, Igor, teba pustíme, pesi tam. Hovorím, privázam mi. Ja pes! Ja pes! Vieš to, co praví to chodí? No dobre, ale za koho bylo najlepšie? Bylo najlepšie za Havla, alebo za koho bylo dobre? Čeho? Za ktorého prezidenta bylo Za najlepšie? sloboda. A Havel? Havel, za neho bylo tiež dobre. No. On byl zabritý. Havel. Ale potom kto to tak rozprodal toto Slovensko a tak ďalej? Mečár a Klaus. Hotovo. Mečár a Klaus. Hotovo. Oni dva. Hotovo. No a dobre, a potom tento to dokončil, co je v Čile, co byla v Čile jaký vláda. No čak ona na to Kalutovar, jak to bolo. Od Matovičovské. No. No. Oni to celé dojebali. Áno. Pomené, A Kotlaba. No. táto. Kotlaba. No. A ten má všade ľudí. No. Ten Kotlaba. Však to je Nemec. Však to je To je Nemec. Hitler. Tak vy dva chcete se mnou diskutovať? Pojedeš do Košic, tam ťa môžu ve vlaku chytnúť. Nemáš. Naučil som maskovať. Víš? Ja. Tak toto sa nedílo, bola kedy to sa deje v Čiléky. Ale no, kde? Toto nebylo nikedy, Nikdy. že by Rusko začalo bojovať z Ukrajinu. Však to je jeden štát. No. A poviem ti tak, že víš, koľko Ukrajincu tam došlo o životy? To došlo milióny o životy tam došlo ľudí. Tak teda? No. Ja si tuto dáme potočinám si to. Nikdo přece nebude No. svůj životní sen. To víš, že áno. Teda. McBain chtěl svoje města. A došlo moc ľudí o život. Proto utekajú. Viděl jsem papír. Si to víš, Radinka. Ešte to tak bude, že ich moci zebrať do baráku. Čo? A měl se říká, No? To nemáme čekať nič dobrého. na dědicové ztráce všechny práva. Netreba čekať nič dobrého, jak sa povedá. Nič. Lebo už dobre bylo. Už bylo dobre. vyprávate, to dobře. Najhorší tí decká na to trpia. Tady potom mám nám vyjebať. Ja tu mám jednu. No, hej. Decká na to trpia, Vlado. No. Deti. Na to Bůh odpustí. Ja. Hele, Veroniko, To nejde nepochopit, co se děje a co se doní. to už jsme se pěkný brechy. No, Stovky
sníst Klaru. Pajči. Ne, počkej. Evo, vím, co se děje, asi na cigaretách. Tomu se říká miliony. A tu cigaretku prepolim a budeme páčit spolu. Já se ti nefilmuju, vidím páčky. No já vždycky říkal, že s chytrou ženskou se podaří. Jenom že k tomu je nutný. Hej, sakra, to nevíte, jak solí sloupy. Já se ti Máme udělat šéfe. Vy taky nevíte, co máte dělat. Mám, nechaj. Nebude to sice nic moc. Jaj. Až se vrátí. Já se ti Jestli se vrátí. Šelu pojebe, tu pitu. Že podívejte. Ten tam je. To je tenkrát na západě. Ne, Je. to není. Charlie Broughton tam hraje. Víte, tak hraje jak já herec. Americký. Jak já o 4 dní je starší. A? Kevin Costner. Kevin Costner? Ano. To já nevím. O 4 dní je starší. To není možné. Tak to není, to je Charlie Broughton. Ale mi dopoče. Burle. On učil pojebe? No. A auto mám. Tebe by byla věčná škoda zabít malička. Máš rád život. No, teda. A taky máš ráda správní chlapy. Ráda. I kdyby ti náhodou zabili manžela. A Božka, zabil. Povedz si kurvo, lebo techo, lebo toto. To byl dobrý film tenkrát na západě. To je to. Máme tu, Ty kočko. Co uděláš, aby si se zachránila po muži? Cokoliv bys chtěl. Cokoliv bych chtěl. Tam dole. New Orleans. Jill? Ta bruneta? Bruneta. Zákazníci Brunety jsou nejlepší jebačky. Skučí s Teskem od té doby, co jsi odjela. Paťo je nejlepší jeba, jak živa světa. Věděl. No pravda. Byl typ, co si vezme děvku. Ona umrla. Pán Tulipan. To je ta Ona. svatba. Neby by to jen A pozemky jsou moje.
Ty skvělá manželka. Ale já bych snad si... Tá hudba. Rychlej. Ej, Bože. Keby sa to všetko vrátilo spátky. Nechaj, dobré to bylo. Dobré to bylo. Áno. Ja nevím. A ty to nevíš? Ja vím o tej. Ešte to... Nerobíte. Debil. Když řeknu, že odvedete dobrou práci, tak odvedete dobrou práci. Jasný? Jasný, šéfe. Žádnou amatérštinu. Jasný? Jasný, šéfe. Jasný, šéfe. Teď vypadněte. Všichni. Já jsem tady přece král, doktore. Vždyť je to úplně směšné. Ja máme na tú pliču. Dejte se Máme, nepočkaj. na vaše povědomí. Ja máme na Měli tú dělat takovou prostě. Jestli pak víte, proč jsem vám poradil rozmáhat politiku? No to je jasné, aby ti ňomové dostali strach. To už vyumíralo hodnotí herci. Tí starí. Belmondo. Jak Belmondo? No. Ten umrel. Tak si vysvětlete. Áno, teda. Taká je realita života. Raz na svět a druhý raz neho. Áno. No tak, co je s váma, přátelé? $200. Jen dobytek stojí dvakrát tolik. On tak vypráva, jak keby jedel guláš, ti povídám. Brá tedy $300. Taký tustý hlas má. Áno. Jak keby zjedel guláš a 5 knedlí. Ale vážení občani, vím, že tady nedražíme žádnou Kalifornii, ale 200 je sakra málo za A takový tady je majetek. inačá Kalifornia. Dámy a pánové, 200 bych nevzal ani jako zálohu. Tady je inačá Kalifornia. No dobře, Tady je Malifornia. takže nikdo si nepřihodí. Nechcete stanovit minimální cenu? Rád bych se zmejil, paní McBrainová. Ale takhle to vypadá, že to Povídám, má nakonec taký hlas, jak keby zjedel guláš, strnčí a Takhle sa to... 5 knedlí, alebo 7. Takhle. 100 rokov, keď umrel. To je pekný viek. To áno. O God bless you. Kirk Douglas. Jak? To mňa 100 rokov... Kirk Douglas. 100 rokov miel, keď umrel. No to šla trfuje. Áno. Ale to si to... Ja som na to kúkal. To hlási. Aj, mamo, Ale to hráš Patakuta? Áno, ten. Vieš, opíše. Umrel, 100 rokov miel. Ukazovali to. Ten kúkal na to. No tak pošlám. 100 rokov. Jeho syn žije, Michael Douglas. Ale dobre, no, pravo si syna, alebo dceru, dobre, ale... To ide s syna temu, to miel. ide s temu. Ale nič, to idem. No tak bez od ňou dá. Ale však ten sa Alebo musel... vypadneš. Ale posunúť ten sa musel takto. Špekulát, Ale kde Syna to miel. Ja nešpokaj mu do nohy, pretože ja to... Ale ja neťukám, ja som si sa posunul. More. posunúť, vypadne. Ja idem si do mračíka. No bež. To vyprávať. Nečukaj mu do nohy. Ale neťukal. Ja to vidím, aj pod kolom a všetko. Ale neťukal sem do nohy, co blázniš aj ty už. Neblázni. Ale bože. No tak dobre. Douglas? Áno, Kirk Douglas. To hral Spartacus. Hej, keby už došlo toho 28. Ja to máme. No ten umrel mi o 100 rokov. Ale tá navda či je B? 100 rokov. Však som kúkal na to. Dobre, Tá hlasateľka vyhlásila, Kirk Douglas zemžel, Ja jebnem. miel 100 let.
Tebe ja verím. Bo ty... Jeho syn má tak 76 rokov. A to už je druhá vec, ale ty myslíš, čo hrá Spartakusa. Ten umrel. Tí dobrí herci vyumírali. Všetko to padá, veru. Všetko to padá, veru. Áno. Ja som sedel aj v Pilárku, aj venu, tak on to vyhenigol. Ve Vyškovie. Pred lesným domem miela také modré galóty a takú blúzku. Pilárka. I on sem sedel. Miela takého... No, nic, idem ja dom si lehnem. Ale nechod ešte. A co bude? Však ide ten film. Neviem, sa nám diskutovať po ty, máte tiež kokos. Ešte je málo hodín. Tak nie, ale tak teraz budem hovoriť doma. Kúka na tú skrytú vášeň. Ja som nepovedal, že učákom bude. Jak se hraje? Jak se hraje dále já, pane Martne? Velice prostě. No ty kukaj, A nejte svůj zájem. A nemůžete prohrát. 500 dolarů. Ani zajebať, nic. $500. Půjde někdo vejš? To je na naše 300 euro. Myslím, že ani ne. No, Môžeš mať pravdu? to je 300 euro. Ja ti nepovedal. $500 to je 300 euro. No, Lituju, paní McBainová, áno, áno. ale budu to muset přiklepnout poslední navíc. Není, to je 300 euro. Budeš dopísať. 300 euro, to je však vím. No, $500? áno, áno. 500 poprvé. A koľko si myslíš, že to je? Čo? A koľko si myslíš, že to je? $500 poprvé. 100 000? To není 100 000. A $500. $5000. Ale peníze! $5000 zase. Jej, Bože. No a teda, vidíš to. Však to poznám. Mám. Vy nabízíte $5000? Máš parané? Nemám. Nemám už. Ja sa kúpi. Moja peniaze. Kýri idú z Bahenca. Príjmo na Bršeči. Po Wagnerku sa otočia a idú spát. Ale že povídám, hen tá muzika, jaký... A že mě nezašajeme $5000, že? Že z Bahenca pôjdu. Jirášovi stačí Ja. $4970. A vyprávaj, či robíš ten dobre čo? Že z Bahenca pôjde tá muzika, až po Wagnerku a dole sa zase otočia spátky. Áno, to. Jaj. Ne. Da mogli go pičať s tebou. Užášku. Jaj. A ten kde je? Věřený je tam. Jo, správně. Víš, ale my máme namířeno na nádraží. Na nádraží, na vlakově. Posíláme tě do Jumiša. Nechodí. Mají tam nový vězení. Bude sa s ním do Tak taky víc ctí, víc Tam mám musíš 100 euro. a víc práci. A?
Zalíbí se ti tam za těch 20 let. Uvidíš. No. Gábor, zavrite. Ja sam zakopu, ma treba. A sono niente. Uzvojeno, što ti krato ide, kaže. 2 lístky, amigo. Do příští stanice. A ne zpáteční. Tak na zdraví. Dobrý A gratuluju. Horsko. Vidiš, dobro što se robilo kriminál. Získal jste hodně. Jo, ta dražba. To je pryč. Neinvestuju do půdy. Oni to nechápu, bije banku. Vůbec nevypadáte jako šlechetný ochránce bezbranných vdov. Na druhou stranu, já nevypadám jako bezbraná vdova. Cigaretka, alebo to by chtěl. Ale co tady? Šaj má pravdu, jste výjimečná žena. A vy výjimečný muž. Ale měl jste něco v plánu. Myslím, že vy taky. No, určitě. Horkou vodu. Hotovo. Plnou vanu horký vody. Zapiča, pekárně. Je čas připravit si tu koupel. Konzultácia. A práv teda. Blacky baj. Kdo jsi? Co? To je. Jim Cooper. Chuck Youngblood. Další mrtví. Všichni byli živí, dokud tě Zabili, no. Kapali. Zaplatil jsi $5,000 za to, co patří mně. Fíha. 5,000. A ještě tohle. Máš Ale taky však nárok základ. vydělat. Aha. To byla jaká minca? Kurva! Pekárka, kurva! A no to byla pěsnička. To šíro. A oni... Do. Bejt na tvým místě dlouho se nerozmýšlím. To je pravda. Odsad uša! No, No ne! Můžeš se namočit do něčeho, co nezvládneš, využij šance a vypadni. Mluvíš jako opravdový A já biznismen. nepovídámeš. Spojení s panem Mortonem ti prospěla. To za chvíli. Vel!
Naučil se slavit triky. Pan Morton tě naučil novým způsobům. I když těch starých ses nevzdal. Tak dělej, ať už to všechno skončí. A co máš na mysli? Mezi námi je toho víc. Tak to můžeme sečíst a vyřešit všechno špahem. Tady a teď. Tady, Pomalu, Franku. tady bude aj reklama, tam bude. Nic se nemá uspěchat. Aj reklama tam bude. Tyhle věci řeší právě obchod. Tady ti bude reklama. Nebude, Ne? nebude. Musíš se ještě od pana Mortona hodně učit. Moc dobrá. Co dluží? Ona měla piču Kotlonského onega Jeden potomka. dolar. Ona byla svoj. A šesto je odolný. Koľko je hodín? Šesto je a pivovala škopie. 7-6 minút. Škopie pivo. To ide henaš. Ulter, neposlúchaj. Ale ja vyprávam, Ježiš, Mario, sviato. A ja nebudem sa ani chodiť kvôli tomu, to nedá. Ale dá práci. To nedá, to nejde. Asi hledá práci tak? Je, Moc dobrá, teba. toto nejde takto. By sám Boh, keby došlo 28, idem preč a už aj nedojdem sem. Je to vola? Vyserem sa na to. Dala sa moc na piatiku. No, a teda. Malinko okolo. Škopie, lebo jak to bylo? Tam umrlo. No. Do tebe púška kartušnu. No, vyprávaš s nima doma. Ona ešte hlasem premyšľala gota. Krpatá piča. To za chvíľu čujete. To za chvíľu počujete. Život na piču. Nikto kota neprevyšiel akože nahlas. Ani Ondrášková, ani Bogdanka. Už som povedal o tom, už som povedal. Ondrák. Aj! Už sa prostý. Jaj. Ondrášková, Polára. Tá umrla, Zaborka. Vladovka, tiež nepremila. Idem sa vyšťať. Aj tá. Jaj. No, nalej to tam. No. Iba to trošku a A zabiješ. bublce to jak bublanina. Moc mu na pičovinu, nie kokot. Ach, jaj. Ale hej, tá krpata. Katastrofa. Neznáš, To je pezinek druhý toto. Pezinkuje stokrát všetko. Materi do piče, tež. Lenže potom sa niečo stalo. Cigánka, vyjemaná cigánka, kurva, piča, urazila gota a šesmík. A kto to byl? Povídám, cigánka, urazila gota a šesmík. A kto to byl, tá Aj kúšte piča? chleba, Igor.
No jasne. Cappuccino. A porazila. A mám zlatú a polviča si. To je modrá. Modrá. To je spíva, má taký hlas. A vyhrala. Má zlatú medailu, protože porazila Glota. Glot umrl, kapar, tekel a ona je. Ale God byl dobrý zpěvák. No, však byl světový, pane Božoče. Glot byl světový. Celou republiku, nebo jak se to bude, já nevím. Ale já si myslím, to piču. Ukáž. Piču, Daj sádlo na to, poď. Idem sa začať vyšťať. Jaj. Horí mi karburátor. určitě. Teda. Roberte. Jaj, už som slepý. Ona porazila všetky, tá kurva. No, takže toto končíme, toto vysielanie ľudia. Toto vysielanie končíme a potom bude na TikToku. Jak sa to volá? Riesovky. Zatiaľ dovidenia, do počutia.